Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 28. listopadu, od mikrofon vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší seance byla na finančních trzích opět spíše klidná, vidíme, že nám ty indexy v Americe lehce rostly na poměrně slabých objemech, a to i přesto, že jsme se včera dočkali několika zajímavých makrodat, zejména ze Spojených států. Ta byla ve většině případů lepší, než se očekávalo. Mám na mysli hlavně ty objednávky zboží dlouhodobé spotřeby, které překvapily silnějším růstem. Dobré výsledky potom přinesly i ta revize HDP 2,1%, čekalo se 1,9%. Claim si taky to docela slušné. Trošku to kazilo to čikákské PMI, ale jinak ta data z Ameriky nebyla zase tak špatná, ale stejně jako v těch minulých dnech, ani včera prostě to makro nehrálo zase až tak zásadní roli, ty indexy nám pomaličku hezky rostou na těch nových historických maximech, ten prostor k nějakým zásadním ziskům je tam prostě malý, jsme na maximech a všechno se to dál točí kolem toho vztahu Amerika versus Čína s tím, že přišly vlastně v noci takové zprávy, které možná se trošičku tu situaci lehce zhoršily, protože Trump podepsal ten zákon na podporu Hongkongu. Čína už se vyjádřila vlastně, že je to vměšování se do těch domácích otázek a že to může ovlivnit vlastně čínský postoj v jednání při kooperaci v důležitých oblastech. Takhle to tady napsané, cooperation in important areas. Takže samozřejmě, co to je, každý můžeme hádat. Někdo řekne, že to je většina lidí se může domnívat, že to je prostě hlavně ta obchodní dohoda, ale Čína má velký zájem na tom, aby ta obchodní dohoda byla podepsaná, takže asi to nějak úplně nevykolejí ta jednání. A každopádně je to něco, co trošku ten trh možná dnes může vnímat, ale když se tak podíváme na futures, tak zase nic zásadního se neděje. Vidíme, že nám ty indexy v Americe klesají, futures na nějaký 30% v Ázii taky, takže žádná tragédie. Jinak i včera v podstatě na většině těch trhů panoval relativní klid. Akcie jsme se už dívali, když se mrkneme na bondy, tak výnosy v Americe u těch desetiletých splatností nám zamířily pod těch 1,8% v tomto týdnu. Pořád jsou ale víceméně na těch podobných úrovních a stejné se dá říci také o výnosech v Evropě. A ty stabilní výnosy a vůbec to prostředí vlastně tržní, tak má na svědomí to, že relativně stabilní je také situace na Forexu. Tento týden nám vlastně už eurodolar, nebo včera vlastně nám eurodolar klesl až na ten support, který jsem tam měl vyznačený už delší dobu, to znamená těch 1,09, zhruba 90. Zdá se, že se od něj odrážíme, takže ta technika nějakým způsobem zafungovala. Uvidíme, jestli bude fungovat i v těch nadcházejících dnech. Tohle je samozřejmě určitá meta, která je vlastně důležitá pro ten další vývoj na eurodolaru, pokud bychom ji prolomili, tak ty další supporty já osobně vidím na těchto těch minimech. Tady máme jedno, tady máme druhé a samozřejmě ten ultimátní je někde tady, těch 0,870. Takže ten prostor tam samozřejmě je, ale ten první support zatím zdá se drží. Jinak další měny, Libra včera dokázala zpevňovat na páru s americkým dolarem, v podstatě zlikvidovala ty ztráty, které nebyla koncem minulého týdne, ale když to trošku oddálíme, tak zase jdeme v tom bočním trendu prostě a tam asi pojedeme až do voleb. Japonec včera slabší, americký dolar dokázal zpevňovat, prostě risk on sentiment stále funguje, ty rizikovější aktiva táhnou a Japonec na to doplácí. Kanaďan bez ve změny, Australan lehce ztrácel, Novozelanděn minimálně změny, tam prostě nic nového pod sluncem na těchto měnách, čekáme na nějaké nové impulzy, které by s tím trošku více pohly. Za to 1460 dolarů plus minus nějaký dolar, stříbro 17 dolarů plus minus nějaký dolar, takže tady taky minimální změny, no a ropa se drží kolem těch 62-63 dolarů za barel v případě Brentu. Takže pokračujeme v takovém hodně klidném obchodování, vidíme, jestli s tím ty nadcházející něco udělají, spíše bych tipnul, že ne. Až ten možná příští týden, který už bude na data podstatně zajímavější. A jinak pokud je o dnešní seanci čtvrteční, tak z těch nových věcí, které dnes budou přicházet, pojďme se podívat na ekonomický kalendář. Amerika je dost bez dat, takže tam je nějaký svátek, pokud se nepletu, ve Spojených státech, takže tam ty objemy budou, no nějaký svátek, vlastně tam den díku zdáníš, takže ty objemy budou spíše tragické. A v Evropě dnes možná jenom výsledky CPI ze Španělska a CPI z Německa, které budou zveřejňovány v těch dopoledních hodinách. A
To je tak asi všechno. Takže dnes ten čtvrtek pravděpodobně velkou díru do vašich portfolií neudělá, když máte long nebo short pozice kdekoliv, a prostě budeme asi čekat na to, co přinesou ty nadcházející. Jak jsem říkal, tak ty futures nám dnes vypadají lehce v negativních číslech, ale zatím nic úplně zásadního. Takže tolik pro dnešek ode mě, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu, a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.